Čau. V rámci rubriky testování výrobků nebo vybavení na motorky se s váma musím podělit o zkušenosti s kalhotama, kevlarovými džínama 4SR. Je to úplně jejich první ročník, od té doby jsem si žádný jiný nepořizoval a vysvětlím vám proč, protože celou tu dobu vydrželi. Z technického hlediska vám můžu říct pár věcí. Za prvý jsou strašně špinavý, protože jsem je měsíc nepral, za to se omlouvám, že vypadám jak vágus. Jo. Navíc, mají sobě chrániče na kyčle měkký, který ten materiál tuhne při nárazu. Tady mají plnohodnotný kolení chrániče, který dává 4SR i do kombinéz. A oni mají patentovanou věc, že v té punčoše, která je vevnitř, si můžete ten chránič polohovat. Takže si to nastavíte tak, jak vám to funguje. To považuji za dobrý. Další věc. Ten první ročník z designového hlediska měl díry. Jo. Já jsem si normálně jako kroutil hlavu, říkal si, jsou normální. Já chci na motorku, aby na mě nefoukalo džíny. A oni tam rovnou dají díry. A měl jsem strach, že se to roztrhá. Tak vám můžu ukázat, že tahle díra je furt stejná. Jo. Byl v ní teda tohleto prošívání, to už jako odešlo, ale ta díra se nějak nezvětšuje. Nebo možná nepatrně, ale jako po 8 letech používání. OK. Možná tam dám záplat. Jo, takže vidíte tu situaci, že švy, prostě trojitý prošívání, všechno tam jako drží, nic se jako nerozervalo. Většinou džíny se prošoupou i mezi nohama. Tam jako zatím dobrý prostě. Takže za mě můžu dát palec nahoru, zejména co se týče výdrže užitkovosti. Tehdy, jsem si vzal velikost, že jako přes pas jsem se do toho tak akorát vešel a dílka byla hrozně dlouhá. A já si to musím občas ohrnout, abych si po nich nešlapal, takže to je jedna věc. Jenomže přátelé, dneska koukal jsem na web, mají 5 druhů kevlarových džín. Vývoj je dopředu, to znamená, stojí 2,5 až 4,5 tisíce korun. Tolik současná situace a já asi si budu muset pořídit nějaký nový, protože ten střih celkově je takovej volnej. Takový hiphopovej a přeci jenom na tu motorku bych ocenil, kdyby to bylo trošku uší, aby mi to jako nevlálo a tak. Ale to jsou detaily. Zase na druhou stranu to vypadá trošku jako gangsta oldschoolově. Oh yeah, man. Takže to je všechno kevlarový džíny od 4SR. Ani si nespomenu, jak se ten model jmenoval, přátelé. To je hrozný co. Mějte se krásně, snad vám tohle pomohlo a mrkněte k tím na web www.4sr.cz. Mimochodem vyrábějí skvělý rukavice, ve kterých jezdí kluci Smržovi, mistrovství světa superbajku, nebo teďka už jezdí jiný soutěž zase, ta je jedno. Rukavky v těch jsou jako topový taky, 4SR-ko. Mějte se, čau! Díra byla z výroby.